Čistý Linka. Dobrý večer. Dobrý večer. Když víte, u Sikorova mostu tady muž rozbil okno a teďka běžel, já jsem ho sledoval a teďka skočil do vody tady do řeky, jsem u loděnice, já jsem za ní běžel. Když se teďka tam nikoho hnedka budu posouvat. Prohlídky v Ostravě, Frídecká, ulice Frídecká, u Sikorova mostu, už skočil do řeky, oznamovatel ho viděl, jak se vloupával do vozidla, pronásledoval ho. My jsme tady s Osikou u té lavky pod Ostravským harem. Ten dotyčný by se měl někde nacházet pod tím mostem, pěším mostem, jo, u toho hradu. Chcete tam psa? Jo, pošli nám ho. Převodný zapotřebí, už ho jiná lípka tady našla ve vodě. Rozumím, odvoláme psovoda, perfektní práce, kluci.